Jako, já jsem přečetla pár stránek z té knížky a jako přečetla jsem to, i mamka je toho svědkem, ale prostě mě to ani trochu nedává smysl dohromady, já tomu prostě nerozumím. To se může stát, dáme to nějak dohromady, neboj, zase všechno se to učíme. Tak, pojďme se teď soustředit na rozbor knihy. Vždycky se přihlašte mikrofonem, kdo budete chtít něco říct, takže řekněte mě. Tady si mám otevřený ten projekt, Rosteme s knihou. Jo? Když rozebíráme knihu, nebo máme mluvit o nějaké knize, čím si myslíte, že bychom tu promluvu naší měli začít? Co jsme četli a o čem budeme psát. Dobře, takže v první větě bychom tedy měli říct název knihy, autora. Co dál? Čím bychom měli, takže třeba řeknu, dobrý den, já jsem četla knihu Babička od Boženy Němcové. Dobrá, co bych měla říct dál? Obsah té knihy, o čem byla. Jo, říkáte to dobře, rozumím vám, ale ten obsah se nám asi nevejde do jedné věty. Co třeba postavy? Dobrá, tak jo, tak do druhé věty klidně můžeme dát hlavní postavy. Nevím, jestli to půjde do jedné věty, ale třeba místa, kde se to vyskytuje, ten děj. Dobrá, takže místo a čas. Vztahy mezi postavama. Dobře, ale pozor, máme 10 vět, jo? Představte si, že jste spisovatel. Na jakou otázku byste si měli odpovědět? O čem ta kniha je? Tak bychom mohli říct námět. Odpovědět na otázku, proč to chtěl autor napsat, jo? Proč to autor napsal? A i to jsme někomu jako třeba doporučili, nebo tak? Výborně. Že jestli se ta kniha jako rozšířila, že není jenom v češtině, ale je třeba i v angličtině a ve francouzštině a tak. Vy to vložíte do classroomu a znamená to, že vlastně budeme simulovat mluvní cvičení.